Spider-Man. Marvexman. Zabije tě pohledem. Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám u dalšího Let's Play z miniher. Dneska jsem tady společně s Marvouškem a Lekotýrem. Čau. Ahoj. Čau. A ahoj, gameříčku. Já jsem gameříček, no já mám totiž tajný nick. Nicméně tady se dá potom koupit ještě kaktus, který nevím na co je, a viděl jsem tady běhat i týpka s týntýčkama, takže jsem zvědavý, na co tyhle dvě věci jsou. Uvidíme. S kaktusem na hlavě třeba. A kdyby se někoho dotknul nebo přiblížil, tak by ho zabil. Tři, dva, jedna, teď. A teď přiběhne jenom ten... Aaaa, to si jak srabnul! Jasně, Lekotýr je vrah. Já vím, zabil mě už předtím, no.